foodbread. To je prý to, co bych měl vyzkoušet v baště, ale na klasickou baštu to je asi moc easy recept. Tak ještě, že existuje tahle insta bašta. Potřebuju 2 vajíčka, bez žloutku a ideálně bez kořápek. Mixuju, po chvilce přidávám cukr, mixuju, po další chvilce přidávám 10 gramů škrobů, mixuju a pak trošku vanilkového aroma a trochu barviva. A pak mixuju do tuha. A když říkám do tuha, tak myslím tak, abych se nebál udělat tohle. Vytvaruju si bochník na pečící papír a dávám péct na 25 minut při 150 stupních. No a tím hotovej. Hádám, že tohle se musí udělat, aby to bylo insta-friendly a jde se ochutnávat. Chutná to hrozně zvláštně, jak marshmallow a volský oko. Pro více videí nejenom z kuchyně nezapomeň odebírat.